Dobrý den, dnes si společně připravíme restované krevety na česneku s olivami a rajčaty. Jako první si opečeme krevety. Já tady mám připravenou wok pánev, tak to jsem se inspiroval v Ázii, i když je to spíš takový řecký recept, ale ono se to v té wok pánvi bude velice dobře dělat. Takže ji rozehřejeme. Krevety už mám oloupan, bez střívek, omytý. Kdybyste nevěděli, jak se je oloupat, puste si trik naší kulinářské akademie, tam se to všechno dozvíte. Krevety okořením. Do té rozehřáté pánve, těsně předtím, než tam dám ty krevety, tak dám olivový olej. Do rozehřáté pánve dám krevety a z prudkého opeču. Mezitím si nakrájím česnek. Stačí na plátky. Krevety prohodíme a tady i vidíte, proč je dobré použít tu wok pánev. Jednoduše v té se velice dobře prohazuje. Kdybyste si prohazováním nebyli jistý, tak jděte v létě na zahradu, dejte si do té pánvičky vodu a zkuste prohazovat vodu. Tak si to dobře nacvičíte. Opečené krevety dám teďko stranou. Přidám ještě trochu oleje. A na oleji opeču česnek. Nechám ho spěnit. Může klidně lehce zezlátnout. A přidám také pálivou papričku. Česnek už máme lehce na barvu, podlijeme bílým vínem. Necháme zredukovat. Jen co se mi víno trochu svaří, přidám rajčata. Celé to můžu okořenit. Trochu pepře, trochu soli. Ale ne tolik, protože už jsem solil ty krevety. Necháme krátce probublávat asi tak 2 až 3 minuty, než se nám ty rajčata rozvaří. Tu pánvičku s rajčatama si teď dám stranou. Nechám to provářet. A tady si ještě připravím a rozehřeju pánev, na které opeču cuketu. Cuketu z prutka opečeme na barvu. Já si mezi tím nakrájím ještě olivy. Stačí jednoduše překrájet na půlky. Všechno mám připravené. Teď už nezbývá, než to smíchat dohromady. Rajčatový základ. Cuketa. Olivy, samozřejmě ty opečené krevety. Úplně nakonec přidáme ještě čerstvě nasekanou petrželku a lžičku másla na zimnění a můžeme servírovat. Nevím jak vy, já už se na to velice těším, protože tady ta kombinace, speciálně hlavně toho bílého vína a těch čerstvých rajčat, mi přijde skoro dokonalá. Jak vidíte, krevety nemusíme používat jenom v nějaké asijské kuchyni anebo třeba na grilu. Můžeme si je udělat ve formě takového lehkého zeleninového ragu. A jako přílohu bych vám doporučil čerstvě rozpečenou, ještě teplou česnekovou bagetu. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že tady ten krevetový recept vyzkoušíte a že si pochutnáte. No a dejte mi potom vědět, jak se vám to povedlo. Dobrou chuť! Kuchyně Lidlu není jenom o tom, co uvařit. V kulinářské akademii vás naučíme i jak to uvařit. To vše najdete na našem YouTube kanálu.